že budeme spolu, že budeme mít spolu děti, jo, že mě normálně jako odnese, tak už jsem začala být jako taková vyděšená a pak jel vlastně, letěl letadlem do Prahy a byl 5 hodin před mojím barákem, tak jsem to potom jako nahlásila, protože to bylo tak jako zvláštní, no. Já jsem vlastně nikdy reál žádného haters nepotkala, tak si říkám, tyjo, buď mám takové štěstí, že potkávám jenom lidi, kteří mě mají rádi, anebo potom to nechápu, jo. Celý život jsem partnery neukazovala žádné a z toho důvodu, jo, jsem to říkala i na svém Instagramu, prostě lidi třeba píšou, proč vlastně své partnery neukazuješ, ty se za ně stydíš. To vůbec není o tom, že bych se za ně stydila, ale prostě já tak strašně nemám ráda takové ty Instagram páry. Dobrý den, moje jméno je Lea Součková a mým dnešním hostem je Dominika Myslivcová. Domi, já ti děkuji, že jsi přijala mé pozvání. Já ti děkuji za pozvání. A Domi, ty máš teďka ve svém životě poměrně velkou novinku. Obrovskou novinku. Kterou asi nikdo nečekal, jak už jsme se tady v zákulisí bavili. Tak plánovali jste miminko? Přesně tak, tady tuhletu novinku absolutně nikdo nečekal a já jsem byla teda ten poslední člověk, který to čekal, protože o miminku jsme se několikrát bavili, několikrát to padlo, vždycky jsme si říkali, až jednou budeme mít, jo, nebo uděláme si miminko, ale jako nebylo to tak, že jsme si řekli, jako tak jdeme si udělat miminko, to tak jako vůbec u nás nebylo a mně absolutně nenapadlo, že prostě jednou si úplně nedáme pozor a bude to, že jo, takže. Pamatuješ na moment, kdy jsi na to přišla? Že teda fakt jo, že tam jsou jo. 2 čárky. Pamatuji si na ten moment, bylo to přesně 23.12. den před štědrým dnem. Já si vzpomínám, že jsem dělala bramborový salát a měla jsem tak 3 dny zpoždění a říkala, a prostě jsem si v obchodě koupila jen tak ze srandy jako těhotenský test, ale necítila jsem na sobě nic zvláštního, nebylo mi zle vůbec nic, akorát jsem teda měla hrozně velký prsa. Dobrý. Dobrý, ty jako, to je teďka na Vánoce, to je ideální taky, to jako. Dobrý, to je pravda. A řekla jsem si, no dobrý, tak si udělám ten test, ať se aspoň tak jako uklidním, že nejsem těhotná. No jenom, že nikoho nenapadlo, že tam ty 2 čárky budou, že jo. Takže no. Když se tam objevily, tak jsem začala panikařit, hned jsem volala kamarádkám. Říkám jim, pane bože, já mám 2 čárky, co budu dělat, co budeme dělat? Úplně prostě panika neskutečná. Ty mě uklidnili a potom, když to ze mě samozřejmě opadlo, tak jsem měla radost, ale ten prvotní moment byl opravdu hrozně velký šok. Takže jsi měla ale vyřešený vlastně dárek na Vánoce, zmínila se, že to bylo den před Vánocema, tak padlo přesně takový to, často to bývá na Instagramu, že se to oznámí nějak hezky zabalený botičky dětský nebo něco takového, tak jak jsi to oznámila ty? No, já jsem vlastně dala příteli všechny možné dárky, které jsem nakoupila, a na konci jsem mu řekla, no ještě tady máš jeden dáreček, tak jako ten jako koukal, že jako tolik dárků. Domča se překonala, překvapila. Tolik dárků, tak jsem mu to dala, rozbalil to. A žádná reakce, jo, tak já říkám, tyjo, tak co si jako myslí, on úplně stuhnul a říkal, tyjo, já jsem si ze začátku ani jako nevěděl, co to je, že byl tak v šoku z toho, že prostě jako nedokázal ze sebe jako dát ani hlásku a potom jako už úplně super, byl samozřejmě nadšený, byl z toho úplně hotový, ale taky měl asi ten prvotní šok, co já. Nicméně se zprávou jste se teda už vypořádali a už jste se odhodlali dokonce dát i veřejně, tak jaký byly reakce fanoušků? Reakce byly úplně úžasné. Já to absolutně nečekala, protože mě pogratulovalo tolik lidí, že tyjo, ani jsem si jako nedovedla prostě představit, že to takhle tak bude probíhat a hrozně mě to dojalo. Ten den mi ukáplo pár slz, protože jsem si vlastně uvědomila, kolik lidí mě sleduje, kolik lidí mi fandí a že opravdu to třeba se mnou prožívají, že mi to přejou a bylo to prostě jako hrozně nádherný pro mě, fakt jako krásný moment. Ale co se týče vlastně oznámení rodiny, těm jsem to řekla už o Vánocích a jako všichni byli v šoku, protože jak říkám, nikdo to nečekal, takže já jsem si vlastně nějaký, nevím, 26. nebo prostě když jsem jela na svátky k rodině, jsem si postavila před stromeček a říkám, no tak já vám udělám fotku. A oni jako proč nás budeš fotit, my jsme tady v pyžamu a tak. A říkám, ne, můžete se postavit před ten stromeček, začala jsem natáčet a říkám, no takže jsem těhotná. Takže všichni úplně jako cože, ségra ta úplně byla hotová, protože konečně měla radost, že to přišlo, ona už ani nedoufala. Je pravda, že kdo tě sleduje delší dobu a ty tam často dáváš takový ty Q&A, tak jedna z nejčastějších otázek vždycky byla, kdy bude to dítě, protože jak jsi zmínila tu ségru, tak máš mladší ségru, která už je několikanásobnou maminkou a všichni už jako byli nedočkaví, takže konečně se to stalo a ty reakce teda
Ano, opravdu mě chodilo jako nespočet zpráv neustále okolo dítěte, kdy to bude. A prostě já si myslím, že takovou věc se nedá ani naplánovat. Prostě až to má přijít, tak to přijde. U nás to zjevně mělo přijít teď. Takže já jsem se nikdy na to ani nějak jako extra nezaměřovala. Nepatřila jsem mezi ty, které by seděly a říkali, že já chci, tak to miminko. Samozřejmě, chtěla jsem ho, jo. Ale říkala jsem si prostě ne, až to přijde, tak to bude, jo. Takže já jsem se na to nikdy nějak extra nesoustředila a už je to tady. Ty už jsi mi předtím prozradila, že už seš téměř ve čtvrtém měsíce, asi zanedlouho ho započneš. Tak jaký to pro tebe bylo? Protože se říká, že ty první měsíce jsou nejtěžší. Otřesný. Hruza. Ne, hruza, prostě každý to má jinak. Já teda celé ty první měsíce googlovala, jak to mají ostatní a vždycky mě hrozně vytočilo, když jsem viděla, že někdo jako je úplně OK, chodí si do fitka, prostě pracuje všechno. Já jsem si říkala, tyjo, já si nedovedu představit, že bych měla chodit někde do práce. To, já bych to jako absolutně nedala, jo. Takže moje první měsíce byly takové, že jsem celé dny ležela v posteli, v pyžamu, úplně otřesná, jo. Znala jsem cestu jenom na záchod a zase do postele a jako bylo to jak nekončící kocovina, takže prostě od rána do večera prostě vůbec to nepřestávalo. A jako pořád mám takové nevolnosti, ale už to není takové, že by se to nedalo vydržet. Je to sice ještě dlouhá doba určitě, protože tě čeká ještě nějaká fáze toho těhotenství, ale přece jenom určitě už si přemýšlela nad tím, jaká budeš jako mamka. Myslíš si, nebo máš třeba, nesíš si v dětství něco, co víš, že nikdy nechceš dělat? Nikdy nechceš třeba zakazovat jako v roli maminky? Co nikdy nechci zakazovat, no to zatím ještě... Nebo naopak, co bys si třeba nepovolila? Úplně nevím, až tak jsme nad tím nepřemýšleli, jako já chci být samozřejmě taková ta přátelská maminka. Ale zase na druhou stranu nechci tomu dítěti dovolit úplně všechno, určitě ho chci taky vychovávat, takže uvidíme, no, uvidíme, jak to bude, ale co bych nechtěla dělat, no, já nechci být taková ta moc jako upjatá matka, jo, která prostě se všeho bojí a bude prostě taková, no, to nechci být. Tak se necháme překvapit. No, snad taková nebudu. Domy, už víte, bude to holčička nebo chlapeček? To ještě nevíme. Nevíme, my právě plánujeme udělat takovéto odhalení, velkou party a tak, že buď tam bude teda modrá nebo růžová. A nějaký teda, co by si přála ty osobně? Já osobně, tak jako samozřejmě nejdůležitější, ať to miminko je zdravé, ať už je to holčička nebo chlapeček, to je ve finále jedno, ale prostě od malička si samozřejmě přiju tu holčičku princeznu, takže to je doma pořád takové, že já říkám, no... Tak ta holčička a osnovaři a prostě bavím se, jako že to bude holka, jo. A přítel vždycky, tak. Už vidím toho chlapečka, jak píchneme ten balon, budou tam modré konfety a ty mě tam zabiješ. Tak jo, takže ale ne, jako dělám si z toho spíš jako takovou srandu, uvidíme, co to bude ve finále. Už jste přemýšleli nad jmény? Už jsme přemýšleli, nebo já teda přemýšlím neustále, přítel ten musí souhlasit, že jo? Samozřejmě, jak jinak. Takže na holčičku jsem už jména vybrala, asi tři. Vlastně jedno je takové moje nejoblíbenější, takže to mám jako zatím napsané, že to tak bude. A na chlapečka ještě přemýšlíme, prostě ještě to jméno nemám, takže uvidíme. Dome, tak když zůstaneme ještě u toho partnera, tak jak dlouho jste vlastně spolu? No, my jsme spolu zhruba rok a vlastně známe se dva roky. Ty jsi začátku partnera neukazovala, vlastně jeho tvář odhalili až média. Tak jaký to pro tebe byl pocit? Protože asi přece jenom možná spadla nějaká ta úleva, že už se nemusíte, dejme tomu, skrývat třeba. Určitě jo, jako já vlastně celý život jsem partnery neukazovala žádné a z toho důvodu, jak jsem to říkala i na svém Instagramu, prostě lidi třeba píšou, proč vlastně své partnery neukazuješ, ty se za ně stydíš. To vůbec není o tom, že bych se za ně stydila, ale prostě já tak strašně nemám ráda takové ty Instagram páry, které se všude ukazují, fotí se hrozně zamilovaně, potom se dozvíš, že vlastně si všude zahýbají a vůbec to není tak růžové jako na tom Instagramu. A já jsem si prostě chtěla aspoň tady tohleto soukromí zachovat, navíc vždycky jsem měla po svém boku partnery, kteří to neměli úplně rádi, kteří prostě ve finále ani neměli Instagram, nefotili se tam, jo, takže jsem to nebrala za důležité a nechtěla jsem, aby nám to někdo kazil, ať už prostě nějací haters nebo média, no, a tak dále. A tady toho mého partnera vlastně odhalili média, myslím si, že jste to byli dokonce tak. Vy. Když nás někdo vyfotil na letišti z Dubaje, nejprve mě teda označili, že jsem samozřejmě zase jako zlatokupka, že jo.
Klasika, ale musím říct, že se mi ve finále ulevilo opravdu, protože teď je to takové, no už to neřeším, jako samozřejmě občas nějací lidi mají blbé keci, ale co z nich mám, že jo, mně je to úplně jedno ve finále, takže... Domě, a jak se k tomu teda Zdeněk staví? Protože ty jsi zmínila, že ty předchozí partneři tohle úplně neměli rádi nějakou tu mediální pozornost a celkově to, že asi se ti stává, že na ulici za tebou někdo přece jenom přijde, chce se vyfotit a prostě lidi tě poznávají. Tak jak on se k tomu staví? Já si myslím, že Zdeněk už si docela zvykl, že ze začátku to samozřejmě bylo jako pro něho taky jako nepříjemný, přece jenom on se nerad fotí, nerad vystupuje někde v médiích a jsem říkala, no prostě bohužel, máš influencerku, musíš si zvyknout, takže si zvyká a myslím si, že už to bere docela v pohodě, samozřejmě taky jako si na sebe občas přečte nějaký ten špatný komentář, protože prostě přece jenom ty jsou a vždycky budou a i když ti chlapi na to nevypadají, tak si myslím, že jsou někdy mnohem víc zranitelní než my ženy, jo, ale myslím si, že to bere prostě sportovně a neřeší a je s tím v pohodě. Když už zůstaneme tady u toho tématu, jak jste se vlastně seznámili? No, my jsme se seznámili vlastně tak, že Zdeněk mi psal na Instagram, nebyla to žádná extra romantika, to nečekejte, ale psal mi na Instagram ohledně spolupráce, tak jsme zašli na oběd, no a už jste jako si zůstali. Byl v pohodě, že jo. No, jako nezůstali, my jsme právě rok byli jenom kamarádi, protože když jsme se seznámili se Zdeňkem, tak já jsem byla ještě v jiném vztahu. Vlastně, takže jsme byli jenom kamarádi, byl příjemný, byla s ním sranda, takže... jsme se stýkali vlastně ohledně té spolupráce a potom jen tak jako přátelé, ale tenkrát by mě absolutně nenapadlo, že spolu skončíme a nebo že spolu budeme čekat dítě. Jo. Je pravda, že takhle začíná většina těch příběhů, těch vztahů, který potom fakt vyskutečně vydržej a ne naopak. No právě, to... já teda musím říct, že pokaždé, když se mi někdo úplně jako extrémně líbil a řekla jsem si, Ježíš Maria, tak takového chlapa bych chtěla, tak když jsem se s ním potom jako ve finále sešla, tak jsem si s ním absolutně nerozuměla, byl to s prominutím fakt jako debil třeba, jo. A jako u Zdeňka jsem si říkala, no to v životě prostě, jako, jako nenapadlo by mě to prostě. No a povedlo se. Nepadlo to tak. Dobře, tak když už jsme se zabrousili k tady tomu tématu, tak co ty a Randička, máš nějaký třeba trapný nebo nepříjemný dokonce zážitek z rande? Trapný, no, tak jako mě osobně se úplně nic trapného nestalo, ale pamatuju si, že jednou jsem byla jako na rande, které bylo tak nudné, že jsem toho chlapka vůbec jako neposlouchala a... On prostě už nevěděl, jak mě jako, jak upoutat mou pozornost, tak, jak upoutat moji pozornost, tak mě normálně cvrnkl do nosu, jo. A já jsem jako říkala, co dělá, prostě úplně jako blázno, ale jinak jako nic extra, ale prostě. A předpokládám, to bylo někde v restauraci, jako mezi lidma asi. No nebo... mezi lidma, no úplně udělal jako tak ty, úplně tak a já, co děláš? Viděli jste se ještě někdy? Ne. Tak Domi, teďka se přesuneme ke tvé kariéře a ty patříš mezi nejznámější a asi i nejúspěšnější tím pádem české influencerky. Děkuju. Tak jak jsi vlastně začínala? No, začínala jsem tak, že jsem si tenkrát založila blog, bylo mi asi nějakých 11 let a tenkrát vlastně nic takového nebylo, ani youtubeři, ani influenceři, žádný Instagram, tyjo, to je hrozný, když to tak představím, vůbec mi to jako nepřijde. No, takže nebylo nic a já v 11 letech založila blog a začala jsem tam psát různé příběhy a dávat fotky, obrázky. No a... Pokud si dobře pamatuju, on se jmenoval nějak Didlinka D. Já jsem ještě právě tady to zažila, tak jo. Nicméně od té doby teda samozřejmě říkáš, začaly vznikat ty nové platformy a ty i přesto, že to se neskutečně rychle mění, přišel Instagram, přišel teďka TikTok, tak ty se tak vždycky jako přesídlíš na tu novou platformu, přizpůsobíš se a vždycky ten úspěch tam je. Tak čemu to přesuzuješ? No já si právě taky říkám, jako, že to je až neuvěřitelný, protože opravdu jako každým rokem přibývá hromada celebrit. Je hrozně moc reality show, prostě Love Islandy, prostě já nevím, prostě je toho hrozně moc a po každé z té jedné reality show vyjdou prostě nové tváře, jo? A já už jsem tady tolik let a pořád mám tu fanouškovskou základnu, pořád mám vlastně spolupráce a prostě já si říkám, že je fakt jako neskutečný, protože i teďka, když jsem oznamovala, že jsem těhotná, tak mi hrozně moc lidí psalo, že ty jo, já tě sleduju od Didlinky D, jo, to je prostě nějaký kolik? No, hodně. Dlouho. Nějakých třeba 15 let, jo, 16, no. Seš, nebo vystupuješ na sociálních sítích stejně, jaká seš v realitě?
No víš co, ty sociální sítě podle mě hrozně zkreslují. Já i když to třeba napíšu jako nějak, tak přece jenom já hrozně moc na Instagramu komunikuji s takovou tou nadsázkou. Občas jsem taková sarkastická, já to prostě v sobě mám. Ale když se s někým bavím jako v reálu, tak to ten člověk úplně jinak pobere, než když to vidí jenom přes ty videa. Vlastně vidí tam prostě nějaké půlminutové video, ze kterého si něco vyvodí, ale ve finále třeba jsem úplně jiným člověkem, než působím na těch sociálních sítích. A to mi řeklo už hromada lidí, že vlastně tyjo, já jsem si myslela, že budeš úplně taková maková, prostě kráva namyšlená a ve finále si úplně jiným člověkem. Dovedeš si představit, že by si vlastně dělala třeba úplně něco jiného? Přemýšlela jsi nad tím někdy? Já jsem nad tím nikdy nepřemýšlela, ale já jsem vlastně předtím ani nepřemýšlela, že bych byla vůbec jako nějakou jako známou nebo tak, jo, takže mě si to v podstatě jako všechno nějak tak jako našlo samo. A už to mám tak vžité, že si prostě nedovedu představit dělat něco jiného. Jako já už to beru, že to ke mně patří, že prostě znají mě lidi, komunikuju s něma, že mě třeba každý den sledujou. Je pravda, že teďka, když ty měsíce mi bylo zlé a přidávala jsem toho hrozně málo, tak mi psali lidi neustále domy, prosím tě, co s tebou je, jako tady nejsou tvoje storička prostě a že jim chybím normálně, to bylo tak hezký, jo. Je pravda, jak už jsme zmínili třeba ty reality show, tak to jsou lidé, kteří rychle nabídou slávy, ale ty fanoušci jim většinou úplně nevydrží. A s tebou jsou ty lidi už několik let a prožíváš s tebou všechny ty momenty a potom se všímají i takovýhlech věcí. Tak ono možná na jednu stranu se s tím ale nese to úskalí, že ty si musíš hlídat asi každý svůj krok, protože vidíš, že jsi ostře sledovaná. Je to tak, že třeba si hlídáš, co zveřejníš, co se hodí, nehodí, nebo kam půjdeš, nepůjdeš, aby to náhodou nebylo pro ty lidi třeba špatně? Je to pravda, přesně jak jsi řekla, to jsem vlastně chtěla před chvílí říct, že jako plno lidí vlastně v reality show jako nabídou nějaké slávy, ale rychle jako zase šel dolů, že jo, nebo jak to říkáš. Pozbyl, stuším. Pozbyl, teď jsem si právě nemohla vzpomenout na to. Jak to. Takže to ano, takže já jsem prostě ráda, že ti lidi se mnou opravdu jsou už tolik let, že mě sledují a ano, dávám si pozor i na to, co tam třeba přidávám, jako jasný, někdy mi tam něco ulítne nebo takhle, nebo není to, že bych tam prostě něco vyloženě chtěla dát a jenom kvůli těm lidem to nedám, ale já si myslím, že už díky tomu, že mě opravdu sledují tolik let, tak hodně lidí ví, jaká jsem, ví, co ode mě očekávat a že opravdu je hodně věcí u mě už nepřekvapí a zase na druhou stranu já se nechci úplně přetvařovat, aby mi tam jako nedávali prostě taková jsem a buď se jim to líbí nebo ne a buď mi chtějí sledovat a nebo ne, jo, takže očividně dle výsledků to je dobrý tah, takže Domy, k tomu veřejnému vystupování určitě, jak už si i v té předchozí části zmínila, patří hejty. Tak jak se s nimi vypořádáváš? Tak hejty jsou, hejty vždycky budou. Samozřejmě ještě teďka tím, že vlastně jsem těhotná, tak přibylo plno, nebo přibyde ještě plno hejtů ohledně toho. To už jsem si tak jako vyslechla plno věcí, co nemůžu. Jo, od různých jako maminek, které teďka zjevně budou sledovat jako každý krok. A hejty jako prostě jsou. No, já se s tím vypořádávám tak, že prostě neřeším absolutně, jako když je někdo moc prostý, tak buď ho bloknu, nebo teda občas jako i reaguju, ale já si myslím, že to jsou ve finále nešťastní lidi, protože si absolutně nedovedu představit, že bych psala někomu cizímu, koho znám jenom ze sociálních sítích, špatné věci. Takže já si myslím, že ti lidi mají problém jen sami se sebou a to je v podstatě jejich problém, ne můj. Vzpomínáš si, co nejhoršího ti takhle třeba do DMs nebo pod fotku, pod příspěvek přistálo od těch lidí? Jo, toho bylo už tolik, že v podstatě ani nevím, jako asi nejhorší je, když ti přijou cizí lidi nějakou smrtelnou nemoc, jako to tam padlo několikrát, jo, nebo prostě píšou něco hnusného na rodinu. Já si pamatuju, že taky nadávali prostě na moje synovce a neteř a prostě to mi přijde úplně scestné, když někdo nadává na děti. Jo, takže mě nejvíce jako popravdě vadí, když reagujou nebo hnusně reagujou na moji rodinu nebo partnera, nebo tak, to samozřejmě jako příjemné není, ale co se týče mojí osoby, tak mě to je úplně jedno. Já už jsem tak obrněná vůči tomu, že fakt jako to se mnou nic nedělá. Stalo se to někdy i naživo, protože přece jenom, jak to říká, přes internet je každý hrdina, ale potom, když přijde ten styk osobní, tak no to jsem právě jako taky chtěla říct, že vlastně všichni na Instagramu jako hrdinové a tam mám jako hromadu haters, ale já jsem vlastně nikdy reál žádného haters nepotkala, tak si říkám, tyjo, buď mám takové štěstí, že potkávám jenom lidi, kteří mě mají rádi, a nebo potom to nechápu, jo?
Měla jsi k tomu takovýto postoj vlastně už od toho začátku, kdy už jsi měla nějakou jako početnou základnu těch fanoušků, anebo je to něco, co přišlo jako postupně, že? Tak určitě neměla, já byla tenkrát dítě, takže jsem se s tím taky vyrovnávala úplně jinak a prostě nebylo příjemné, když mi psali jako různé taky jako přesně věci, že mi přejou smrt a takové tyhle ty jako různé nadávky. A potom, když jsem nastoupila na střední, tak mi lidi psali, že ani tady nechoď a my tě ostříháme, opaříme kávou a tak. Jo, takže to bylo prostě pořád něco. Aha. A jako já jsem se na to uměla jako povznést, ale věřím, že třeba jako jiné dítě jako v tomhle věku jako by to mohlo nést hodně, hodně špatně, takže já mám možná štěstí v tom, že mám povahu, jakou mám, že mám rodiče, jaké mám, protože třeba mamka vždycky stála při mě a vždycky mi jako no, byla mi oporou hroznou, jo, takže možná proto jsem to všechno tak jako dobře snášela. A dneska jako jsem vlastně tak mám takovou hruší, že mě opravdu jako nerozhaže nic. Ale věřím, že prostě pro někoho by to mohlo být jako fakt hrozný. Ty jsi právě zmínila až jako v podstatě tu šikanu během té střední školy, tak to, oni ti teda tím vyhrožovali, ale nic se nestalo vlastně potom. Ne, nic se nestalo, ale samozřejmě prostě chodilo mi hromada výhružek a jako i v té škole, já si pamatuju, že měla jsem samozřejmě přátelé, jo, ale když jsem šla třeba na chodbu a tak, tak přece jenom lidi se pořád tak jako na mě dívali, jo, že to je prostě myslivcová a ta tam natáča, tenkrát jsem dokonce byla v show Jana Krause, to mi bylo 16, jo, a prostě já byla najednou jako v televizi a všude se jako o mě začalo psát. A tak, takhle, takže jako lidi se jako na mě dívali přes prsty a vlastně jako bych byla úplně trapná a všechno, ale jenom proto, že jsem prostě vybočovala, že jsem nebyla v té skupince lidí a byla jsem prostě jiná vždycky. Měla jsi díky tomu přece jenom, zmiňuješ teda, že už máš tu hroší kůži, ale tenkrát právě během třeba té střední školy, kde je to takový to asi nejcitlivější období kort pro holku, vlastně ještě ne ženu, pocit, že by si s tím třeba přece jenom měla jako seknout, když přesně se smějou, že vlastně si připadáš až trapně, tak... No já si pamatuju jenom to, že jsem měla jednu dobu jako období, že jsem moc do té školy nechtěla chodit právě kvůli tomu a taky samozřejmě naráželi i na můj vzhled, plno komentářů třeba, že jsem nebyla úplně jako hubená, jo, takže prostě lidi řešili, že jsem tlustá a takhle, takže já prostě měla spíš jako takové jako problémy, že jsem trávila místo čas ve škole ve fitku třeba i 7 hodin. A pořád jsem se snažila jako být jakoby v uvozovkách jako dokonalá, ať ty komentáře jako nepíšou. Ale jako potom mě to nějak tak jako všechno přišlo, no. Potom jsem se tak jako prostě úplně nad tím mávla rukou, byl nějaký zlom a už jsem to neřešila. A samozřejmě nechtěla jsem tam skončit, protože jsem si říkala, že nebudu prostě končit kvůli cizím lidem. Jenom aby oni byli spokojení, mě to bavilo v té době. Stalo se někdy to, že někdo tady z těch aktérů, těch nepříjemných slov, co ti říkali nebo psali, za tebou potom teďka třeba, když už seš dospěla, přišel a omluvil se? Jo, myslím si, že se to párkrát stalo a jako opravdu ve finále mě ti lidi teďka jako sledujou, třeba už se na mě dívají jinak, protože vidí, že vlastně dneska jsem dospěla, jako dostala jsem se vlastně někde, jo, já jako holka z Ostravy, mě by opravdu jako nenapadlo, že budu vůbec v nějakém show businessu, že budu chodit na nějaké VIP večírky, že budu znát vůbec ty lidi. Opravdu, jako kdyby mi to tenkrát někdo řekl, tak si zaklepu na hlavu. Takže myslím si, že dneska už prostě vidí, že aha, takže ona nebyla úplně blbá, jí se to prostě povedlo se někde dostat dneska. Prostě vydělává jako hezké peníze prostě tím, co jí baví. Prostě nemusí se tady jako dřít každý den někde v práci. Takže myslím si, že hodně lidí určitě změnilo pohled. Samozřejmě někteří jsou, kteří pořád si ukazují prstem a smějou se, ale to je jejich problém. Domy, jak ty se potom vlastně seznamuješ? Teďka nemyslím třeba s partnerem právě, ale jak si hledáš kamarádky? Protože přece jenom určitě se ti stalo někdy, že se na tebe lidi lepí jenom kvůli té slávě. Jak to třídíš, ty lidi? No to se mi stalo hodněkrát a pár let zpátky jsem to hodně protřídila, protože jsem si říkala, že takové lidi v životě opravdu nechci. Mám pár kamarádek, které prostě jsou úžasné, které při mě stojí v dobrém i ve zlém, které mi kdykoliv pomůžou. A já úplně nepotřebuju mít kolem sebe jako hromadu přátel, aby se vidělo, že mám prostě hromadu přátel. Mně opravdu stačí prostě pár kamarádek, které jsou super, kterým věřím. A nemám prostě ráda takovou tu přetvářku a opravdu jsem si to kolikrát zažila, že se na mě někdo nalepil a potom jsem zjistila vlastně, že to není ten pravý přítel. Rozumím.
Domy, mnoho známých lidí se setkalo třeba i se stalkingem. Máš s tím taky takovou zkušenost? Ty jo, no tak to mám teda zkušenost. No, jestli to nevadí, jestli to není moc osobní? Nebo... Já si myslím, že to osobní není. Jako zažila jsem to samozřejmě, už jsem to musela nahlásit i na policii. Byl to vlastně kluk, který mě sledoval zhruba, nebo on se nějak tak jako na mě jako citově upl. A 7 let měl prostě pocit a potřebu a prostě všude jako si psal, že jsem jeho přítelkyně a takhle vlastně. A to byl teda takový příběh, jo. Mě bylo, já fakt jako už si nepamatuju přesně, ale bylo mi nějakých 15, 16, něco takového. A tenkrát mi přišla nějaká nabídka, že bych chtěl fotit na nějaký přebal své knihy. Aha. Jo, tak já říkám, jo, tak proč ne, samozřejmě, že jo. Byla tam jedna černovláska, já teda jako blondýnka, jo, vyfotili jsme prostě fotky a dobrý. No a prostě ten kluk jako si nějak jako upl, že vlastně jako asi, já nevím, já jsem jeho přítelkyně a takhle prostě si to sugeroval, nikdy v životě jako tam žádný náznak jako nebyl nic. Byli jsme jednou na kafe, ale jako normálně prostě. No a potom jako už to začalo být jako takové strašidelné, protože on například se ubytoval v hotelu naproti mého baráku, tenkrát ještě, když jsem žila v Ostravě. Aha. Jo, a pořád prostě si jel jako svoje a pořád si prostě mluvil svoje, že vlastně říkám, já mám přítele, ale ty jako nepíš mi tady takové věci, já jako nikdy s tebou jako nebudu, ani tě nechci nic. No a on prostě si jako pořád jako tam říkal, že vlastně to mám jenom jako přetvářku, že vlastně toho přítele jako nemám v reále. Byl to nějaký jako trošičku blázen a prostě třeba mi pak začaly chodit videa, to už jsem žila v Praze, že teda mě vezme sebou, protože on žil v Anglii, že mě vezme sebou do Anglie a že tady má pro nás barák a tak a že budeme spolu, že budeme mít spolu děti, jo, že mě normálně jako odnese, tak už jsem začala být jako taková vyděšená a pak jel vlastně, letěl letadlem do Prahy a byl 5 hodin před mojím barákem, tak jsem to potom jako nahlásila, protože to bylo tak jako zvláštní, no. No jak to vlastně se rozklíčovalo, ta situace, jak říkáš, nahlásáš to na policii, tak jak to potom probíhá? Řešili to potom policajti a oni mu dali jako úplně zákaz. Mhm, wow. Ale prostě bylo to tolik let, mě chodili opravdu, prostě to bys musela zažít, jo, mě chodili non-stop jako takovéhle zprávy, jo, a prostě úplně jako... Pořád si jel jako svoje, že vlastně my budeme spolu žít, prostě, že všechno jako okolo, že když s někým jsem žila, že to tak jako není, že vlastně mám být s ním a prostě blázen, no. A předpokládám, že jsi zmínila teda, že žil v Anglii, tak byl asi starší, o kolik let? Já vůbec už, já si to už moc nepamatuju, on byl asi jako nevím o kolik, že dneska mu může být kolik, třeba 35, něco takového. Zkusil to potom ještě přes ten zákaz někdy? Že? No zase mě tam označoval někde u fotek, ale já vůbec nereaguju, já jsem si ho hlavně vždycky hned jako blokla a on pokaždé prostě si zase našel nějaký způsob, že si buď udělal číslo nebo takhle. A dokonce i moji partneři s ním třeba mluvili, asi jako to je neskutečný, protože vlastně raz, dva, tři moji partneři už s ním jako mluvili a říkali mu prostě dej Dominice pokoj, já jsem její přítel a tak, a jako, že si to s ním vyřídí. Mm-hmm. A on prostě si jel pořád svoje, že co ty si zablázná, já jsem její přítel a tak no, magor jako jo. Takže asi prostě okouzlila úplně. Takže já jsem měla jenom strach, že opravdu jako mě někde prostě, když půjdu venčit psa třeba, že mě tam někde bouchne po hlavě a unese někde. To je šílený, ale teda přišla jenom ta jedna zkušenost, nebo se to stalo? No a potom, ale jako potom samozřejmě mě jako taky jako nějací lidi, ale ti byli jako neškodní, já beru spíš jako toho, že to byl takový, že už to bylo prostě moc přes čáru, jo, ty zprávy a videa a prostě opravdu mi natáčel videa, že mě ošuká jak někdo tak. To je neskutečný. Jako já jsem z toho byla úplně, no fuj, nechci ani už na to vzpomínat. Domy, dneska seš už vlastně full-time influencerka. Je to tvůj hlavní zdroj příjmu? Ano, je to tak, je to můj hlavní zdroj příjmu. Podle čeho vybíráš spolu? Nebo takhle, když to máme úplně od základu pro asi lidi, co jsou úplní lajci a vlastně nevědí, co to je být influencer, protože si myslím, že pořád, aspoň v Česku, to úplně nefunguje tak jako třeba v Americe a mnoho lidí se neumí představit, co to všechno obnáší, tak jak vypadá tvoje práce teda. Je to pravda, já si myslím, že hodně lidí v České republice ani neví vlastně, že něco takového jako je, protože vlastně mi píšou neustále, a co vlastně děláš, co tě živí. A oni jako nechápou, že vlastně když tam třeba něco doporučují, s čím jsem spokojená, takže
že vlastně tohle to je moje práce, jo? Mm-hmm. Takže opravdu hodně lidí to neví stále. A co je moje práce? No tak nejprve vlastně já si vybírám spolupráci podle toho, jak mi produkty sedí. Mm-hmm. Nepatří mezi ty, která by chtěla prostě prezentovat úplně všechno a dávat mm-hmm. denně prostě milion propagací. To mi prostě hrozně vadí a nesnáším mm-hmm. to. Myslím si, že možná i to je klíč k úspěchu, vlastně proč ty lidi neustále mm-hmm. jako bavím, protože tam nemám 150 milionů reklam na všechno. Mm-hmm. Takže já si spolupráce opravdu hodně vybírám a nejprve to na sobě odzkouším, až potom to prezentuju těm lidem, protože bych byla nerada, kdybych prezentovala něco špatného a lidi by ve finále byli nespokojeni. To bych odváděla hrozně špatnou práci jako influencerka a to nechci. Prozradíš, alespoň přibližně, protože je mi jasný, že určitě nebudeš ti říkat přesnou částku, ale kolik stojí spolupráce s Dominikou Myslivcovou? A podle čeho se to třeba i odvíjí? Jestli máš třeba, když je to nějaký tvůj love brand, takže třeba jsi ochotná si to nacenit méně, nebo jak to vlastně teda funguje u tebe? Hele, to úplně záleží prostě o jak velkou firmu se jedná, o jaký produkt se jedná, jestli se jedná o krátkodobou nebo dlouhodobou spolupráci, jo, takže to prostě hrozně záleží, ale začíná to na 10 000, může to jít do 100 000, záleží prostě. Ty jsi se v minulosti tak nějak i angažovala třeba do politiky, anebo do hudební sféry, tak... Je třeba i tady ta cesta do budoucna, protože přece jenom budeš teďka maminkou. Tak jestli hodláš i změnit přece jenom to z nějaký zaměření a co budeš dělat, nebudeš dělat? Politika. No, jestli to znovu zkusíš. Politička. No, jako já musím říct, že teda to úplně už není jako cesta, kterou bych se chtěla vydat. Možná tak na prezidentku si ještě počkám. Ale jako úplně nějaké jako politické ambice jako fakt nemám. Mně to stačilo, hlavně jsem od toho očekávala trošku něco jiného a byl to fakt jako záhul. Asi už bych to nechtěla znova tady tohleto. Mm-hmm. Ale co se týče hudební kariéry, tak mám v plánu nové songy. Uh-huh. Vlastně měla jsem to v plánu už v prosinci, ale to bych jako nebyla schopna naspívat absolutně nic. Takže teďka už doufám, že se konečně na to vrhnu a něco nového konečně udělám. Když ještě teďka shrneme jednou tu tvoji kariéru, která, jak už jsme zmínili, už je to pěkná řádka let, tak máš nějaký moment, který ho třeba lituješ, nějakého kroku, který jsi učinila, nebo třeba výroku, co jsi kdy řekla? Já jsem jako řekla hodně výroku, hodně prostě videí, bylo samozřejmě přes čáru, když se na to teďka dívám prostě očima 28leté holky, tak si řeknu, pane bože, byla jsem fakt blbá, jak jsem tady to mohla sdílet, ale ten internet je právě prostě blbý, nebo no, je blbý v tom, že vlastně ty tam něco dáš a už to s tebou prostě zůstane navždy, jo. A zase já jsem ten typ, který by nechtěl úplně něčeho litovat, protože třeba tenkrát, když jsem natáčela nějaké video, tak mi bylo například 15 a v tu dobu jsem to tak cítila, prostě byla jsem 15letá ulítla holka, která prostě chtěla natočit, jak se kreslí prsa, jo. Takže si vlastně vzpomínám tak, tady většinou, takže jako co, no, tak vlastně já to beru, že tady tohle to všechno byla moje cesta, která mě dovedla až sem a rozhodně ničeho nelituju. Jako jako co se týče té politiky, to bylo trošičku takové už jako na hraně, ale jak říkám, prostě neměla bych litovat ničeho, protože jenom díky tomu, co jsem všechno udělala v minulosti, jsem tady. Perfektní, tak já ti moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji, taky děkuju.